Beru to i na sebe. Metal má Kingy, vole. Metal má Kingy. Mám tady 10. Počkáš na metal, víš, vole. Metal bude mít Kingy, no, ty vole. Ne, právě to jste ono. Neříkejte, To stále jsem mediální hvězda. Metale, ty vole, to musíš dát, ty vole. Všichni tě točíme, ty vole. Ty vole! Ještě Honza! Honza je taky. Ještě Honza, ty jo. To je zase byl kajcen minut, tak to je hustý. Znovu půjdeme do kasína. Jako já si nám trošku rozmyšlenou, jo. To je velká škoda. Metale, Olinko. Metale, Edge to nevyhraješ, ty vole. Edge to nevyhraješ, Metale, ty vole. Daj mi 10-20. Musíš mít Metale vyšší pár, ty vole. Edge to nevyhraješ, ty vole. On nevypadne teďka. On bude pryč. To ale teďka nemůže vypadnout, jako... Kdyby on má míň, Nebo má někdo se. No, je to možný, ale abych teda Metal na Metala Kingy, budu mít, no. Jack je špatný, si myslím. Jack je špatný na 100%. Ona je neračnej. Metale, povídal se ti, že nepůjdeš domů ani s kačkou doma. Pojď, Tak. On za Queeny, vole, on za Queeny. Sami mohli být taky špatný. Že by se tík, jo, ty vole, nebo nice na tu barvičku někdo, jo, ty vole. takhle se striplit, ty vole. Triple up, anebo hovno. Tak, showdown, chlapci! Showdown! 3-8. Ty krávo. 8. Ty Metal, ty vole. Tak to je jistý. A teď osmička. Já to měl do barvy. Ty krávo. Tak bych vyhrál. Je to Metal, dobře, ty vole, dobře je to Metal. A kdože vypadá jako první? Ajajajajajajaj. Ale po třetí se vypadl, co ty? Marks.